Şimdi sen olsun Aras. Lütfen. Çiğdeci bine şes sedum a osu. Raz, dva, tři. Čtyři, pět, šest, sedm, osm. Raz, a dva, a tři, a čtyři, pět, a šest, a sedm, a osm. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm a osm. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Raz, dva, tři, čtyři, pět a šest, sedm a osm. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Raz a dva, tři a čtyři, pět, šest, sedm, osm.